Rum do kafe rvou si, jako nějaký barbaři, mají pod nosem fousy, jsou to Maďaři. Dělají hroznej prajkl, tvrděj, že jsou šlechtici, už proti ním píšem dlouhou petici. Kecaj, že jsou modrý krve, podaný, že měli prve, to by přece nejezdili trabantama. Už aby byli zase v háji, snad se nám to povede, a ten jejich zámek zas bude JZD. Dvacet let jsem si myslel, že v životě nemůže být nic horšího, než bydlet v jedné místnosti s baronkou matkou. Ale to jsem ještě nevěděl, co to je mít v těsném sousedství kafilérii. Včera jsem zas přivezl nějaký mrtvý zvířata se vsteklinou. Cholera, když ona vstekli, jak to, že mrtvý? Není možný, aby ona mrtvá, tak ona vstekala. Tu tam je vlata u nás abo. To nám ten stát snad dělá schválně, že pronajímá zámek takovýmhle institucím. Nechtějí oni nás náhodou vypudit? Já jsem podobný puch zažila, když mě jednou honil revizor. Vyprávej, komteso. Vyběh za mnou z metra až na ulici. Já jsem vlítla do nějakého baráku, tam jsem vlítla do nějakých dveří a hned za těma dveřma jsem se schovala do nějaký skříně. Ale to bylo něco. Představte si, že jsem byla hodinu zavřená v botníku v bezdomoveckém útulku. Ale kam se to hrabalo na naší kafilérku? Můj kamarád Antoš pracoval v balírně olomouckých syrečků a z toho smradu se normálně zbláznil. Představte si, že v té balírně syrečku nebyly žádný okna a byl tam jenom jeden větrák, jo, a ten se zaseknul a léta nešel spustit. Prosím tě, to není možný, tak proč ho nedali opravit? Víte, za komunistů nebyly kapacity, no. Tati barone, vyprávěj, jak se ten tvůj kamarád zbláznil. Komteso, nečekej nějakou veselou historku. Ten smrad ho deptal, jo, až mu z toho hráblo a oběsil se na řetízku od toho větráku. Chudák malej, oběšenej. Přestože byl v pracovním kolektivu hrozně oblíbený, tak se všichni radovali, že se oběsil. Pojď. Protože jak se oběsil na tom řetízku, tak ten větrák najednou začal fungovat. Tak to bych se taky radovala. Já jsem zatím největší puch zažil v návštěvní místnosti léčebny dlouhodobě nemocných plynatostí. Že jsem tak zvědavá, stříčku Ignáci, za kým jsi tam byl na návštěvě? Já za nikým, za mnou tam byl jeden kamarád. Pane barone, přišel pošťák. Jste mi neudělal radost teda. No jo, dobře, no. Jste ukecanej dneska zase. Naschledanou. Snažím se hledat na našem neštěstí nějaký klady a myslím si, že už jsem jeden našel, jo. Až tady kafilérce skončí nájemní smlouva a odstěhuje se, tak už mi bude potom všechno jenom vonět. Kdo má vonět ty hovny? Upovaž se, Jaroměři. Když jsme nasáklí smradem až do morku kosti, tak musíme mluvit aspoň slušně. Klidně si můžeme mluvit, jak chceme, protože stejně lidi vědí, že smrdíme a stejně už nás mezi sebe nepustějí. Kometa má pravdu, když jsem ve Zbraslavicích a mířím do nějakého krámu, tak mi vždycky těsně před nosem stáhnou roletu a vyhnali mě z kina. To je houby, já si koupila krásný bílý šatičky, krásný zlatý botičky a chtěla jsem mít svoji nejlepší kamarádce na svatbu za družičku. Ale nepustili mě ani ke kostelu, natož dovnitř. Nesmíte se dívat na svět tak skepticky, jo. Bude to tady smrdět míň a míň, tím pádem budeme i my smrdět míň, že jo. Teďka je to enormně hrozný kvůli tomu mrtvému slonovi, že jo. A k tomu ještě jako na schvál jsou strašní vedra. Ale přijde zima, slona spálej a bude nám zase hej, budeme zase smrdět málo. Ještě tak chybělo k tomu všemu smradu ještě rybina. Stejně mi těch zvířat, ale hrozně líto, většinou zahynou násilnou smrtí, jo. Buď to je přejede auto, nebo pomrznou v lese, nebo se v lese otrávěj, nebo jsou zbytečně utracený.
Budeť by v mrazech nepomrzeli, nemají se kam schovat. Lidi by jim měli v lesích stavět malinký chatičky. Zvířátka by si to tam zadejchali a přežili by. Komteso, víš, kolik je v lese zvířat? Víš, kolik je v lese třeba jenom zajíců? To by museli být po lesích tisíce chatiček. Kdo si myslíš, že by to financoval? Já byla z jeden zajíc taky na chatička. Ty už ten to moc velký sranda pekete. Já jí říkal, že jí být rád a ona nic. A kýba slobunkara potom po mně chtí 2000. Cholera te vacasum. No to je drzost. Já jí říkal, že nedala, protože já sama potřebovala 2000. Nemer ten buldok ona, že jí strejda mi dá 2000. Jestli ho šoumil, Agoš. A dál tě strejda 2000? Díkem, dala 2000. Facka do držka. Jedna fekete vokoš. To vrakoviště, jo, tak si vzpomínáte, jak už ty vraky neměli kam dávat. Kdyby ty vraky vozili do lesa, tak každý zvíře má nějaký domeček. Mně by vraky starých aut po lesích také vůbec nevadily. Víte, co zvířátek by v těch nepojízdných autech našlo své domovy? Víte, o co méně srnců, zajíců a kanců by v zimě pomrzlo? Prosím tě, ti Ignáci, víš, jak by to v těch lesích vypadalo? Jak by to vypadalo normálně? Ty vraky by časem získaly patinu. Obrostly by mechem, zarostly by keři a úplně by splynuly s přírodou. Já bych rozmístování starých vraků po lesích podporoval. A co ten volej, co by ze všech vraků vytejkal? Třeba by si zvířátka na tom voleji pochutnávali. Víte, jak jim chybí v lese nějaký vomastek? To je pravda, v lese jsou jenom samý tvrdý, suchý bobky. No budíš, motorovej volej by možná byla pro zvířátka zdravá pochoutka. Ale co ta kyselina sírová, co je v bateriích? Neříkej, že na tý by si zvířátka taky pochutnávali. Pochutnávali, ale jenom jednou. Já jednou si Ištván šel k autu, bátery zabitej. Mazmek, jestli mi ten bátery totál zabitej, fekete. Co to mele, jaký bátery zabitej? Že s Ištvánem vybili baterii, no. Hele, já si myslím, že vraky patří na vrakoviště a ne do lesa. Jak myslíš, jo? Ale nediv se, až zase Jaroměř v zimě přinese z lesa dříví, jo? A bude chtít rozštípnout vejpůl nějaký zmrzlej špalek, rozpřáhne se, jo? Rozpůlí ho a bude to sova. Nebo se nedivte, když Jaroměř přinese z lesa plný koš zmrzlých smrkových šišek, a když ty šišky přiloží do kotle, tak zjistí, že to nebyly smrkové šišky, ale zmrzlé myšičky. Podívej se, to je osud. Vždycky to tak bylo. Některý zvířata v lese v zimě přežijou a některý ne, ale jsou v lese doma. Prostě do lesa zvířata patej, kdežto. Auta tam teda rozhodně nepatej. To už by nebyl les, ale skládka. Auta nepatří nikam na země kouli. Auto je tu cizorodý těleso, který hyzdí veškerou přírodu. Mě zabolí u srdce, když pozoruju les, sedím na mezi, poslouchám zpěv ptáků, dívám se na zápas slunce a v tom kolem přejede červená škodovka. Já můžu v lese vždycky zešílet z projíždějící motorky, když zrovna nasávám vlahou vůni lesa. A já vždycky šílím, když zrovna nasávám kozalku. Něco na tom je. Auta se na země kouli nehodí ani svým vrčením, ani svým vzhledem, ani svými exhalacemi. Víte, jak by se ráz přírody vrátil zase do starých kolejí, kdyby všechny auta vypadaly jako zvířata? Který auto by nevypadalo jako nějaký zvíře, tak by vůbec nesmělo vyjet z města. To je ale geniální nápad. Já bych snad ani jiná auta nevyráběl. I ve městě by to vypadalo líp, když by se tam místo hranatých aut pohybovala různá zvířata. Malý lidový autíčka by vypadaly jako myši, že jo, a byly by šedivý nebo hnědý, že jo, a limuzíny by byly černý nebo bílý a vypadaly by jako kozy třeba. A nákladňák by mohl vypadat jako hro? A multikára by vypadala jako srnka. Teď by to bylo nakonec výhodné i pro policisty, hlavně kvůli rychlé identifikaci vozidla. Když třeba nějaký silniční pirát, bankovní lupič nebo zloděj ujíždí z místa činu, tak policie často vůbec nestihne přečíst státní poznávací značku.
Nehledě k tomu, že kriminální živly ty značky občas falšují, anebo je mají schválně zablácené. No to je fakt, policajti taky často houby vidějí, takže když by někdo překročil rychlost, no tak už by ten policajt nemusel komplikovaně vysvětlovat do vysílačky hlídce, že se k ní blíží neznámý auto, středně velký, neurčitý barvy, že číslo je nečitelný, ale jenom by zařval do té vysílačky, ale bacha, zítí se na vás 150 km rychlostí červený nosorožák. To vše by bylo hned jasno. Nebo by hlásil třeba bacha, od vyloupený banky směrem k vám jede zelený zajíc, modrý sisel a stříbrná metaliza žirafa, jo. Bacha jsou ozbrojený. Některý policajti, jak říkala Libona, jsou slepí jako patrona. Ale jsou taky myslivci, kteří jsou slepí jako patrona. A ty budou blbci po těch autech střílet. Prosím tě, Kometo, který myslivec bude střílet po zajícovi, který bude velký jako autobus. Když bude vožralej. Já v autech se zvířecími tvary vidím ještě jednu velkou výhodu. Srnky, kanci a zajíci se budou těch plechových vrčících zvířat strašně bát a k silnicím a dálnicím se ani nepřiblíží. Bude velké množství dopravních nehod. Ale to vrčení motorů, to se taky zrovna nehodí do přírody. Při dnešní zvukové technice by přece neměl být problém předělat to vrčení motorů na zvuky těch příslušných zvířat. To by bylo přece hezký, kdyby auta štěkaly, mňoukaly, bučely, pokrály. Prosím tě, to by byl ještě větší bordel na silnicích než teďka. Však by to vypadalo v takovém podzemním parkingu nebo v tunelu, kdyby tam bučely krávy, štěkaly psy, řvali sloni a vřeštěli pavijáni, čověče. Řidiči z toho bordelu zešíleli. Ale do přírody by se to hodilo. No do přírody se hlavně nejvíc nehodí ty smrady z těch výfuků. S tím by se mělo něco udělat. Když při dnešní technice se přece ty výfukové plyny dají přeměnit na něco jiného, no ne. Aby výfuky nekouřily, ale lítali z nich hovno. Jo, jenom jasi. Tak dlouho se držel zase to mento. Víš co, jdi do svý komůrky a napiš tam tisíckrát, víš co, jako vždycky. Tohle si už nikdy ve společnosti nevemu do úst. Do úst? To by já nevzala. Mám takovej pocit, že jsme už odbočili od problémů, jak pomoct těm zvířatům, aby zbytečně nekončili tady v té kafilérce. Musíme se snažit vymyslet něco, aby jsme zachránili třeba koně a chrty, který už dozávodili, nebo psy, který už nehlídají, nebo kohouty, který už nebudějí. Nebo lišky, který už nikoho neunesou na vocasu. Nebo vlci, který už nesežijou babičku. Víte, co mě napadlo? Ne. Že by si zvířata mohli sami vydělávat na to, aby nebyli zbytečně utráceni. Libuna taky zbytečně utrácet. Jsi jaký děsoš. Prosím tě, nekeci nám pořád do toho. Nerozumíš nám, tak buď ticha. Stejně je to trestuhodné, že ho jeho babička nenaučila žádnou řeč. A nebyla ta bába náhodou jelen zlatý parohy? Tati Barona, jak by si na sebe mohli zvířata sami vydělávat? Tak tady máme ten kus lesa, tak bychom z něj mohli udělat les pro VIP. A běhali by tam jak ty zvířata, které už tam jsou, tak ty, které jsme zachránili před utracením. Tati Barone, a myslíš, že jim to tam bude klapat, když tam budou dohromady kanci, zajci, chrti, srnky, koně? Proč by jim to neklapalo? Jak bychom z toho mohli něco vytěžit? No v první řadě bychom to oplotili a samozřejmě bys tam vybíral vstupný. Prosím tě, která blbá VIP by jezdila do lesa až někam ke Kutný Hoře. A ještě k tomu do lesa, kde se vybírá vstupný. Uvažoval jsem takhle, jo. Je spousta VIP paniček, který se lesa štítěj, ale přesto by se občas rádi nalokali zdravýho, svěžího lesního vzduchu. Čeho se prosím tě může nějaký člověk štítit v lese? To by si se divala. Taková bohatá fiflina se štítí už toho bordelu v lese. Všude klacek přes klacek, zem zasviněná od jehličí, jo. V ohrožuju tě tam zmije. A ty paničky hlavně znechucí je to, že srnky a jiný zvířata na ně vystrkují ty svoje nechutné zadky. No a jak to chceš jako všechno vyřešit? No v našem VIP lese v první řadě by byly všechny zvířata v oblečení. I brouci? No ty, kterým vykukuje pindík, ano.
No, v lese by se chodilo mezi stromama po kobercích, že jo. Zmije by měly přes zuby košíčky, že jo. No a myslivci by v našem lese museli střílet jen slepýma patrony. Kurde se taky slepou špatronoš. Ještě ten kuďa fajbuta. Ale já mám obavu, že by se ty zvířata v tom lese časem mezi sebou požrali. A nakonec by se pustili i do těch VIP. No jo, ale víš, jak by se prodával bulvár s palcovýma titulkama typu Vondráčková byla na borůvkách a ohrožovali tam jelen v teplákách. Nebo Gota v lese napadnul kůň a měl na sobě šponovky a větrovku. Já měla tuhle počočka taky pěkná větrovka. Nemle ten basar tak, moc velká větrovka. A už to mám sílu něco říkat. A nebo by taky nebyl špatný titulek v bulváru, že po lese VIP pobíhá nějaká nestydatá bachyně jenom ve spodním prádle. Taky byla dobrá zpráva, že v lese VIP Kocábovi na hlavu přiletěl sršeň, otevřel si poklopec a dal mu žíhadlo. Srandičky, srandičky, na to vás užije, ale přijít na něco, aby si zvířata na sebe sama vydělala, to ne. Už to mám. Psal si to tisíckrát, to máš nějak rychle. Je to na počítači, člověče. To je taky práce, ty vole. Já si narazím na nějakého počítačového experta, dovím se od něj, že to stačí jednou a pak si to tisíckrát rozmnožíš. Tak si mi nepřej. No, zvířata nejvíc vydělávají v cirkusu, kde je psáno, když kůň už nemůže závodit, že by se nenaučil nějaký zajímavý kousek v manéži. Nebo vybíjet prasata jenom proto, že mají prasečí chřipku, to je taky nesmysl. Kdyby si s ním dal nějaký cirkusák práci, dal nemocný prasata někam do tepla, přikryl je peřinama, dal jim horký čaj a aspirin, tak by se ty prasata vypotily a třeba by se uzdravily. A mohli by si potom nacvičit nějaký cirkusový číslo. Víš, co mi říkal jeden můj známý teplý veterinář? Že prase je nejchytřejší živočich hned po člověku. Nejen nejchytřejší, ale i ve všech ostatních věcech je nejpodobnější lidem. Například má nejpodobnější pleť, nejpodobnější vnitřní orgány. Moc se o tom nepíše, jo, ale nejen prasečí chlopně se implantují lidem. A jaký ještě prasečí orgány se lidem implantují? No například spousta lidí má zprasat uši. Co blbneš, tatíčku, barone, teď prasečí ucho vypadá úplně jinak. No to by hned každej poznal, kdybych měla prasečí uši. Prosím tě, když si přesto přehodíš trochu vlasy, vezmeš si nějaký velký nápadný náušnice, který odpoutávají pozornost, tak si toho nemůže nikdo všimnout. Bratře, promiň mi moji námitku, ale kolikrát za rok se stane, že člověk přijde o obě uši? No tak řekni mi aspoň jednu situaci, kdy člověk o ně může přijít. Mluví s tebe nevědomost. Mám spoustu kamarádů doktorů, kteří mi říkali, co je dneska rakoviny uší. Kolika opilcům v tvrdém spánku užerou uši nějaký zvířata. Nebo co šílených malířů si ročně uřízne ucho. A mohl bych jmenovat další a další případy. No tak dobře, no. To proto prase vyjde na stejno, jestli ho spálejí tady v kafilérce, nebo jestli ho zabijou na orgány. Když říkáte, že je prase druhý nejinteligentnější živočich po člověkovi, tak by se s ním taky tak mělo zacházet, ne? No jasně, kome to, každý prase by mělo mít právo na byt. Všechny prasata by měly mít sociální jistotu. Prosím tě, to už dávno máj. Vždyť každý prase má svůj chlívek. Každý den dostane nažrat a do zabíjačky mu nic nehrozí. Vy si děláte legraci, tati barone, ale já si nebudu dělat legraci, když ti povím, že jsem možná v jiném stavu s jedním cirkusákem. No už u tebe nic nepřekvapí. No a ten můj cirkusák Johnny má právě neuvěřitelný číslo s prasetem, který před publikem sežere příborem řízek. Tak jsem si myslela, že by se takový číslo dalo nacvičit s hodně prasatama, aby se jich co nejvíc zachránilo před porážkou. Sparta vodko dan drtivý porážka. Jmena skrétbe basarta, drtivý porážka. Hele, kometa, já byla jednou v cirkuse a tam měl někdo číslo s prasetem, to byl určitě ten tvůj Johnny. A jaký to bylo číslo? No myslím, že to prase přecházelo ve výšce po laně.
Tak to nebyl Johnny, to byl jeho brácha Freddy. S tím je taky legrace. Pane Bože, za co mě trestáš? Já byla jednou za Freddym v Maringotce. A on mi vyprávěl, že měl jednou světový číslo s prasetem, který se houpalo až nahoře vysoko v kopuli na hrazdě. Potom se pustilo, udělalo ve vzduchu salto a skočilo na tu druhou hrazdu. A už to nedělá? Na to bych se šel podívat i já. No už to nedělá. Ředitel cirkusu mu to zakázal, protože se mu každou chvíli nějaký prase zabilo. Hala, teď si vzpomínám, že v tom cirkusu bylo ještě jedno prase, který uměl krásně zpívat jako má gita. No tak to byl Johnny, to jsi viděla Johnnyho. Budu ti vyprávět, až budem sám. No to bylo neuvěřitelný hudební číslo. Představte si, že to prase přišlo ve smokingu po dvou, uklonilo se a ještě si nechalo zahrát od toho pianisty komorní A. No všichni se nejdřív smáli, ale když spustilo, tak všem spadla čelist. Nebyl to playback? Co tu já? Ne, nebyl to playback. Ty prasata jsou šikovní jako lidi. Naučí se skoro všechny čísla. Jediný, co prej nechtějí dělat, je polikání ohně. Toho se strašně bojej. A tebe, Komteso, napadlo nějaké cirkusové číslo z více prasaty? Nenapadlo. Teda napadlo mě akorát to, že by těch prasat mělo být 16. Proč 16 zrovna? To nevím. No hele, mě napadlo, víte, co by bylo dobrý cirkusový číslo, kdyby teda těch prasnic bylo 16, jo? Teď by se všechny naučili stát na zadních. Měli by sukínky, nahoře by byly bač a udělala by se s nima ta soutěž Miss Monokiny. To je blbost, v čem by se soutěžilo? Všechny prasata mají ty cecíky stejně velký. Tak by se soutěžilo, která jich má víc. Ukažteme se na cirkus. Cirkusáci nás mezi sebe stejně nevezmou. Ale mám jinou myšlenku. Je spousta profesí, ve kterých zvířata klidně můžou nahradit lidi. Jak to myslíš? Jako, že by taky lidi dávali mlíko, snášeli vejce nebo vyčuchávali hašiš na letišti? Samozřejmě jsem to myslel obráceně. Myslel jsem, že některé profese, které doteďka zastávají lidi, by za ně klidně mohli zastávat zvířata. No jo, když se psi dají vycvičit k tomu, aby přinášeli pánečkovi noviny, tak proč by nemohli dělat pošťáky? Když můžou nosit noviny, tak se určitě dají vycvičit i k tomu, aby roznášeli dopisy a menší balíčky. To je pravda, tak na poště by mohl být jenom ředitel a třeba takových 30 psů. Víte, co by stát ušetřil peněz? No jasně, psi by pracovali jenom za žrádlo, takže stát by musel platit jenom toho ředitele. Třeba by to dělal taky jenom za žrádlo. No, asi bych psům nesvěřovala balíčky s potravinama a doručování důchodů. To by bylo dost riskantní. Tak by potravinové balíčky a důchody mohl roznášet ten ředitel. A víte, koho by také zastoupili psi? Policisty, tedy ne ve všem, jo, ale minimálně by mohli pomáhat při střežení kázně v ulicích. Třeba takový bulteriéři by si dali vycvičit na to, aby nikoho nepustili na přechod, když svítí červená. To je skvělý nápad. U každého semaforu by stál třeba rottweiler, že jo, a když by nějaký neukázněný chodec vlez do přechodu na červenou, tak by mu skočil po krku. Ten chodec tomu rottweilerovi? Panebože, to by, aby člověk vždycky všecko vysvětloval 10krát. Také by bylo dobré, kdyby psi nepustili do křižovatky na červenou auta. No motoristé bývají většinou daleko neukázněnější než chodci. Ale mám obavu, že se šoféři žádného bojového psa neleknou. Klidně ho přijedou, když jim skočí do cesty. No tak bych postavila ke každému semaforu slona. To už by si nedovolili řidiči vjet do křižovatky na červenou. To by ale ten slon musel být vycvičený na to, aby každý auto, který vjede do křižovatky na červenou, rozdupal. Jinak se o šoféři nebudou bát. A psi by taky mohli zajišťovat správný parkování. Hele, každou zónu zákazu zastavení by střežila smečka psů. A v tomhle prostoru by nikomu nedovolila vystoupit z auta.
No jak by někdo vystrčil nohu z auta, hned by se mu do ní nějaký čokl zakous. A nebo takový velký stádo kanců by mohlo klidně rozhánět nepovolené demonstrace. Kance nic nezastaví, nezastraší, ani nezraní. Neplatí na něj ani dlažební kostky, ani láhve. Ani cinkání klíčema. Takže pohotovostní pluk by mohly být klidně jenom kanci. Dovedete si představit, jak by si třeba takových 100 kanců lehce poradilo se studentama na národní třídě? Ty by byly se sametovou revolucí hotový za 10 minut. Víte, co by taky nebylo špatný? Udělat zvířecí peep show. Proč ne rovnou zvířecí bordel? Ale Jaromír, že neplit se nám do intelektuální debaty a masej přiloží do kotle, jo? Službám, pane barone. Prosím tě, tati, barone, koho by asi tak zajímalo zvířecí peep show? Si nemyslí, komteso, víš, co je na venkově zoofilů? No, já vím, je jich tady hodně. Zrovna nedávno jsem četl o zoofilech v časopise Teplý milovník zvířat. Jsou to vcelku slušní a hodní lidé, kteří milují zvířata, ale víc než je zdrávo. Já jsem o nich taky četla, hele. Dokonce prej teďka usilujou o uzákonění registrovaného partnerství se zvířatama. Myslím tě, k čemu by to bylo? Když chcípnou, k čemu to asi bude mýmu prasetě, že po mně zdědí auto? Ty si děláš, tati barone, legraci, ale já jsem nedávno četla inzerát, který zněl hledám nějaký prase s autem. Tak to dal určitě na internet nějaký zoofil. Tak na Emroušku. No hele, je mezi náma určitě plno zoofilů. Všimli jste si třeba, jak soused Šuchma vždycky brečí, když mu ukradneme slepici? Vidíte, to brečí, protože si myslí, že mu utekla za jiným. Ale jak si takový zvířecí peep show představuješ, tati barone? To jako vezmeš nějaký prase, oblečeš ho, dáš mu tanga a vycvičíš ho, aby se samo svlíklo a vystrkovalo proti okýnku zadek? Nebo naučíš husu, aby tancovala nahá u tyče? Zvířecí peep show je nesmysl. A jíš ten bizon, to škoda, zvířecí peep show bude není. A kýba se odpunkár, třeba taková kohouti nebo krocan, rád podívat na nahá slepice. No.